Zenit. Obě soupeřky. Za modrý roh. Pravoruká 171 cm vysoká. Dle domluvené váhy 67,4 kg. Vítězka WMMAF. Její profesionální bilance hovoří o dvou výhrách, pouze jedné porážce. Reprezentantka Mixed Martial Pro týmu pod trenéry Valeriem Domim a Gianluigi Derolim. Dámy a pánové, za Itálii dovolte přivítat Angeliku Angicondu Wesoli! Její soupeřkou 172 cm. 67,7 kg na váze. Šestinásobná mistrně světa v kickboxu organizací VAKO, ISKA, VPK. Přes 56 vítězství v ringu pod trenéry Zdeňkem Švamberkem, Lemi Krušičem a Davidem Vyvážilem. Za TKBC Gym a město Plzeň Martina Jindrova! Mezi oběma bojovnicemi je sice 11letý rozdíl ve prospěch Vecoli, ale opravdu za Martinu Jindrovou hovoří obrovské úspěchy. První kolo. Na poli Muay Thai, kickboxu i boxu. Tak holky, ukažte se. První kolo. Jediný zápas žen v dnešním gala večeru XFN tady v Plzni Home Monitoring Arena. Je pohyb Martiny Jindrové. Ideálně i setřese i poslední zbytky nervozity, pokud tam nějaká byla. Pěkně na hlavu. Vecoli dobře podrazila nohu. Vidíme přesně ten úporný tlak, o kterém jsem hovořil. Je vidět velký rozdíl v těch stehních svalech, jestli jsi viděl, Michale, tak Vecoli je má daleko širší, hrubší, namakanější než naše Martina Jindrová. Martina se kouká po svém trenérovi, trošku si jakoby nevěděla rady, čekala na nějakou nápovědu. Bohužel z italštiny přeložit nápovědy od italského týmu zatím nemůžeme. Ne, já jsem to spolehl. Udrží. To by šlo přeložit asi. Ale Martina to nevzdává. Nepříjemná pozice, která Vecoli stále trhne rukou obličej. Nádherně, pěkně. Pokus o most a zbavit se své soupeřky. Jakoby ale Vecoli nechtěla vlastně bojovat, že jo, žádné údery, žádná pravačka. Jakoby tam jenom chtěla zdržet na zemi. No a totiž přesně splnila to, co chtěla, dostala i na zem. Tam může chvíli takto, lidově řečeno, pogodit ona výkyní a chvíli už nervózně, protože přece Martina Jindrová na to není tak zvyklá, ale dobré lokty. Ano, Martina jede nádherně levačkou lokty do pravého boku italské soupeřky. Snaží se z toho Martina dostat. A pozor, jasně jsme na čtyřech. Pěkně. Pěkně, Martino. Jindrová, nádhera. Jindrová dobře sleduje své trenéry a nechce rozhodně na zem. Možná také diváci O2 TV Sport slyší, jak fanoušci tady v Plzni v Home Monitoring Areně povzbuzujou českou hráčku. Jindrová se dostala do half guardu, ale nemá uvolněné ruce, takže tady žádné nebezpečí Vecoli nehrozí. Že by teď něco krásně zašlápla levou nohou ruku Vecoli. Myslím, že dva se aspoň povedly a jsou opět soupeřky na nohou. Ideální pozice pro Jindrovou, clinch. Tohle ona umí, je jako doma.
Martina se trošku vydýchala. Bude to jej začít kopat, jsem to neřekl a už tam poslala high kick. To by se to vůbec daří takhle předpovídat a vždycky za tři vteřiny to přijde. Pěkně pravačka, levačka. Low kick, ale Veceli hned vrací, jenomže tam jsme viděli ten rozdíl, že ten low kick od Veceli není tak razantní jako od Indrova. Že si tam hlídá pravou stranu, protože moc dobře ví, že Indrova umí levé high kicky. No teď musela Martina dávat pozor, aby nedala úder loktem do temena. Ano, napomínání italské soupeřky, chytání pletiva. Rekolno v klinči. ...45 vteřin do konce prvního kola. Androva teď krásně rozložila nohama těžiště, takže celý jim takhle na zemi dostane. Ta se ji samozřejmě snaží položit na záda, ale Martina nádherně odolává. Tak. Opět jsme na nohou. Ano, trenér napovídá, musíš kroužit. To je pasivní a tvrdý loke. To bylo opravdu velmi tvrdé, ale italská soupeřka se směje, jako by jí to vůbec nic neudělalo posledních 10 vteřin do konce. Asi by se dal ještě jeden. A pozor, teď Martina Indrová trochu zapomněla na obranu v závěru prvního kola. Tak to byla pěkná tečka. Máme tady zpomalené záběry. Je vidět, že i italská soupeřka krásně se jí povedla několikrát pravačka. No zjistili jsme v prvním kole, že Veceli je tvrděčka. To je ano, a teď na závěr ten krásný úsměv. Ale co je nebezpečné, jsou ty lokty Martiny Indrové po vytržení z klinče, to je opravdu nebezpečné. Tam by mohla klidně získat KO, vůbec bych se tomu nedivil. Jaké kopy. Jsou se mnou stránku Martiny Indrové. Tak je hezké sledovat dva rozdílné způsoby boje. Martina neustále v pohybu, italská soupeřka vyčkává v klidu a stojí. Dva by teď mohla využít toho pasivnějšího pohybu Veceli a okopávat přední nohu. Pěkně se ji otočila. A tady by opět mohly být lokty. Čtyři minuty do konce druhého kola. Druhá chce vycukat Veceli, ale ta nehne ani brvou. Vypadá to, že italská soupeřka jakoby čekala na nějakou chybu Martiny, aby ji dostala zase rychle na zem. Určitě tam nabíjí tu pravačku, kterou má, pořád přiletanou kotáři. Čeká na kontry. Tady to máme. Ale Martina se nedala, pěkně okamžitě vrací. Koleno. Pokus o loket na hlavu. To chtělo více aktivity od Indrové, ale myslím si, že to má konče. Nemá problém zůstávat v
sílu. Stále pracuje, okopává nohu Lecovi. Hlavně stále tu přední stojnou, to je důležité říct. I když to jsou jenom malá kolínka v klinči, tak ono se to poté může projevit. Zvláště, když tam Jindrová vyšle nějakou raketu v prvé low kicku. Tak čekali jsme trošku větší zápal. Tady ho máš. Ano. Kdyby soupeřky čekali na tu chybu té druhé. Báli se to rozjet ze své první pozice. Hrdý, strašně letrný low kick, tam se úplně podlomila přední noha Lecovi. Já už začíná být zabarvená z vnitřní strany. Ano, to je nádherný flek v vozovkách. Pěkně, Martina, pěkně. Krásně je ten moje testo, jak jde loptu dopředu Martina Jindrová. Teď se pokoušela strhnout Lecovi na zem. Když tady to také nebude vadit, může pracovat koleny na tu přední nohu. Když teď jí tam má z dosahu, takže utočí na zadní. Myslím, že psychicky má Martina Jindrová navrch. Ale Vecovi je stále nebezpečná, stále může hrozit. Je vidět, že s ní ty útoky tolik nedělají. Tam si musí dávat Jindrová pozor, aby to nepodcenila. Pozor na tuhle pravou a tvrdá rána. Dobře zavřené low kickem ještě. Další. Přijdeme, jako kdyby se Vecovi snažila vyprovokovat Jindrovou k přestřelce. Pěkně, Martino. Dobrá reakce, to domácí bojovnice. Teď zase uklidnit, protože tam bylo jasně vidět, jak Lecovi chce, aby Jindrová přestala přemýšlet. Posledních 40 vteřin druhého kola. Publikum tady v Plzni se snaží povzbudit českou zápasnici. Je to trochu taková divočina, bez přesnosti, proto Jindrová radši vstává. No, divočinu rozhodně nepotřebuje. A posledních 10 vteřin právě teď. Tak holky, pojďte. Ne. Holky už trošku šetřili síly. You understand me? We are winning the fight. Just keep what you are doing. Left hand to the head, right hand to the body. Okay? She cannot shoot for the takedown. Let's go. Let's go. Musíme držet ten střed. Jak budeš na to střed? Lecovi zahrozila párkrát, tady jsme poměli možnost vidět, protože na vysadici skoro až plovoucí pravačka, tam může trochu škrtnout obradu Jindrové a byl by problém. Ale by to škoda, protože určitě souhlasím s tím, co říkal Roch Martin Jindrové, že zatím vyhrává ten zápas. Ano. Martina Jindrová teďka dostala velmi tvrdý coaching. Nemá se nechávat tak lehce dostat na zem a má víc si bojovat nohama. Ty kopy fungovaly a tady máme low kick. Znovu na to a krásně zabarvené místo. Je potřeba jí trochu potrápit tu přední stojnou, aby Lecovi nemohla na ten takedown. Ale už hůře našlapuje, to je vidět. Pěkně, nádherná kombinace. Výborná hláška, střed je náš.
Ale zatím střed tedy nedělá dobře docela. Pouze Jindru. Ano. Nádhera, další úder. Ten flex se opravdu zvětšuje. Tam už se nemůže opřít to celého tu přední nohu, aby mohla sama dát buď low kick nebo round kick. Tady tedy práce byla odvedena na jedničku. Ten flex už začíná mít různé kontury. Jakoby holky nevěděly, jakou kombinaci tam vymyslet. Celé ideálně čeká na nějakou dobrou trefu z té zadní ruky a potom, že by to mohla dodělat na zemi, protože to je snad možná jediný způsob, jak by mohla vyhrát. Poslední 2 minuty a 55 vteřin. Je to více kopu od Jindrové. Ty stále funguje a stále fungovat budou. Když je mi samozřejmě jasné, že Jindrová se bojí, že by Vecové zachytila její nohu při pokusu o low kick, ale pozor, zase na tu pravačku od Vecové. Pěkně. Aspoň ty nohy. To byl hodně pomalý nástup na takedown a teď toho může Jindrová využít, že by přehodila. Výborně, Martino. Tak co teďka Jindrová vymyslí? Na poslední minutu a 50 vteřin. Jindrová je silnější v klinčích, to je vidět. Že tady nemusí mít žádný strach, může si kontrolovat tento zápas až do konce. Je jasné, že nemusí mít nějak horlivě po ukončení tento duelu. Pokus o přetočení. No, dobré těžiště. Je to Jindrové. Matěj tam krásně dala ruku pod levačku. Vecoli a poslední minuta zápasu. Pro Jindrovu je dobré, že se Vecoli před chvíli rozhodla, že nepůjde po nohách, už tam zkoušela tady na raději. Dává kolena v klinčinu a tohle je v podstatě taková známka, taková předzvěst toho, že Jindrová půjde za vítězstvím, pokud se tady ještě nestane něco hrozného. Vypadá to, že Martina už to ví, kontroluje zápas. A diváci už to vidí taky. Možná ještě přijde nějaká pravačka. A nebo možná loktíček, který jsme viděli na začátku zápasu. Posledních 10 vteřin. Pěkně ukontrolované. Jindrová předvedla dobrý zápas proti tvrdé soupeřce, ale rozhodně vyhraje. To je jasná věc. A máme tady konec. Jindrová se nebála jít do strhu, ale i z těchto opakovaných záběrů můžeme vidět, že přestože se mohlo zdát v určitých případech, že ty rány od Vecovy jsou takové neohrabané už v závěru, ale z
stále tam nějaká ta síla byla, takže je dobře, že Jindrová si to raději hlídala. Jindrova se usmívá, kouč ještě dává nějaké pozápasové připomínky v angličtině, ale Martina je šťastná, že to má za sebou. A vlastně vypadá i, jakoby se nic nedělo, jakoby měla za sebou jenom jedno kolo. Jdeme na oficiální verdikt tohoto zápasu. Dámy a pánové, dnes večer poprvé na decision, tedy na rozhodnutí bodových rozhodčí, vítězí 3-0 na body Červený roh a Martina Jindrová! Zasloužené vítězství 3-0 na body pro Martinu Jindrovou. Pěkně ukontrolovaný zápas. A teď ještě rozhovor. Já opět stojím v středě oktagonu a jsem tu s vítězkou tohoto zápasu s Martinou Jindrovou. Martina, osobně si myslím, respektive tak jsem to aj viděl, neviděl jsem to na tri kola, ale vydržala. Tu prednú nohu si jej naozaj rozkopala riadne. Povedz mi, nefrustrovalo ťa to, keď ona stále vydržala stát na tej nohe? Tak samozřejmě nechtěla jsem tady být tři kola, ale rychleji to nešlo. Soupeřka byla výborně připravená, i fyzicky výborný, jsem překvapená. Moc si gratuluju. Často bylo vidět, že se to snaží zobrat na zem, ty si mala výborně připravenou tu obranu. Povedz mi, byl to tvoj game plan, stále držet to postoj a robit to, co věš nejlepšie? Tak samozřejmě 15 let dělám kickbox, tajský box, takže určitě můj plán je držet to v postoji, i když na zemi mi to teda baví, ale zatím se do toho pouštět nebudu. OK, tak možno v ďalšom zápase to potiahneme na zem. V každom prípade ja ti gratulujem a ešte mi odpovedz na poslednú otázku. Ako dlho si sa na tento konkrétny zápas pripravovala? Mám pocit, že Piňák mi to řekl asi 6 týdnů před, takže krátce. Krátce. Dámy a páni, ešte raz obrovský potlesk. Toto je domáca Martina Jindrová!